Tak přátelé, já vás vítám u dnešního dílu, opět s Robertem. Ahoj, jak jinak. Jak jinak. A dneska jsme dali dohromady 5 nejčastějších dotazů ohledně suplementace a jídla a stravy. Nejčastější dotaz je, jestli se nezničí protein, nebo jestli nevadí, že si protein dávají do mlíka. Že si jim všichni smějou lidem. Ježíš, ty jsi debil, ty si to dáš do mlíka, teď oni to odstředili z toho mlíka, ty to tam zase vrátíš. Tak jak to teda je? Dáváš si občas protein do mlíka, nebo je to, zrujnuje ti to dietní plán? Já si ho dávám do mlíka na Vánoce k Vánočce. Nebo když si chci opravdu na proteinu pochutnat, chci ho mít jako shake. Samozřejmě z výživového hlediska to není špatného. Protože mlíko nám přidá další věci zase. Ale z toho hlediska, jakoby, bych to řekl, pokud ten protein dávám prostě na určitých místech během toho dne, tak samozřejmě to mlíko může zhoršit to trávení. Ne každý to mlíko tráví dobře, to je taky třeba si uvědomit. A přece jenom pro ty dospělí už to mlíko není tak ideální, jako je třeba protein samotný, bez té laktózy. Takže možný to je, pokud si chceš pochutnat na proteinu s mlíkem, občas si ho dát jako shake, tak OK. Nebo mohlo by to být i na denní bázi, třeba k snídani, jako já v tom nevidím. Asi když to někdo úplně nehrotí, tak do detailu. Přesně. Pochutnej si na tom prostě. Lepší, než si zacpat nos? Ano, ale samozřejmě, kdybych tohle vynechal, tak je dieta. Ne z toho důvodu, že jakoby v dietním režimu. Ne z toho důvodu, že by nám to nějak narušilo tu dietu, ale zbytečně jsou mnohem lepší věci, jak využít ty živiny a ty kalorie v té dietě, aby jsme neměli hlad, než se zaplácat mlíkem. To každopádně. A stejně, když jakoby jednám s těma klientama, tak většinou 80% lidí mi napíše nezařazovat mléko. No, jak já vždycky píšu, no stejně tam v dietě nebude, takže můžete je v klidu. Mléčný, vysokoproteinový výrobky ideální. Tvaroh, řecký jogurt, skyr, kde víte, že máte aspoň 10-12 gramů bílkovin na 100 gramů váhy toho daného, protože vezmeme třeba 200 gramů jogurtu, máme 20 gramů bílkovin. To je super. A málo laktózy. Když to žijeme mlíko, tak aby jsme vypili mlíko a měli 20 gramů bílkovin, tak bychom museli vypít, kde má 3,3, tak přes půl litru mlíka, tak třeba litr mlíka denně, ale do toho dostanete zbytečně tu laktózu, zase velké množství a ještě tuku. Takže proto je to nevýhodný, co se týče toho dietního režimu, ale v objemu, pokud si občas pochutnat na šejku, tak nevidím problém mléko zařadit, pokud ho dobře trávíte a tak dále. V tom objemu, protože když se k tomu dostáváme, k tomu trávení, v dietě takový problém není, protože to trávíte skvěle, protože jste v kalorickém deficitu a to tělo prostě potřebuje živiny, takže jste jak houba. Ale v tom objemu vždycky musíte volit potraviny, které dobře trávíte. Protože máte kalorický přebytek a pokud budete mít potraviny, které vaše tělo nemá rádo, bych to tak řekl, nebo netoleruje, a budete špatně trávit, tak samozřejmě nesníte to požadované množství těch kalorií a ani nevyužijete ty živiny pro tu výstavbu té svalové hmoty v tom objemu. Takže pak samozřejmě je to pokus omyl, že zařadíte nějakou potravinu, budete jíst a řeknete, ty jsem plynatej, furt tohle a hledáte a zrazujete, až nakonec máte ideální jídelníček, který to, což taky tohleto vždycky komunikujeme během té spolupráce, právě, že třeba tohle mi nesedí, hledáme náhradu a tak dále. Takže potom je třeba brát potaz a jak říkám, v tom objemu už to mléko, jak říkám, dejme tomu, ale já používám radši kefír, ty zpracovaný, kdy máme se přidanou hodnotu na to trávení právě, na tu podporu trávení, takže třeba večer tvaroh, když dávám s proteinem, tak si tam, nebo já většinou používám spíš řecký jogurt než tvaroh, tak si tam ještě do toho plásnu kefír, nebo ráno k snídani, kolikrát vám ukazuju, v ten nízkosacharidový den, kdy si dám kefír ráno zase do toho svého pudinku a tak dále, takže spíš využívám tady ty než klasický mlíko, to se opravdu použiju jenom třeba, když si chci pochutnat, ale ne na denní bázi. Mm-hmm. Pak tam nejčastější dotaz je, jestli nevadí, že lidi jí vlastně furt to samý 6 měsíců dokola třeba. Že jí furt kuře rejže a takhle. Jestli to nevadí, protože ale ty to máš třeba pestrý, že jo? Ale ne každý má takhle dobře nastavený jídelníček. My do toho nevidíme a on to třeba myslí, ptá se tak, že třeba denně sní, já nevím kolik, rejže, kuře, není to pestrý, furt jí tvaroh večeři. Jestli to něčemu škodí nebo... Samozřejmě není úplně ideální, aby to bylo celý den kuře z rejží. Ale pokud ten jídelníček má parametry, to znamená, jsou tam i nějaké vločky, jsou tam nějaké brambory, je tam nějaká rýže, občas si dáš těstoviny, měníš ten řecký jogurt s ovocem a tak dále, je tam dostatek zeleniny, tak de facto můžeš jíst to samý. V jednom dílu jsem říkal, že problém je, že pokud bychom jedli pořád ty samé potraviny dokola, to znamená, že třeba z masa bychom jedli pořád jenom kuřecí maso,
tak se může stát, není to podmínkou, ale může se stát, jestli třeba uděláme nějakou alergii na tu určitou potravu. Znám spousta lidí, co si to takhle udělal. Nebo si to znechutíte. Takže já většinou spíš kuřecí maso vajíčka, ty tréninkové dny mám prostě většinou kuřecí a třeba večeři hovězí a ve volný dny si dopřu nějakou rybu, lososa a tak dále, protože tam mám méně sacharidových tuků, takže ty tušnější masa. Takže rozhodně je dobrý tam mít víc druhů masa, rozhodně tam víc druhů příloh, dbát na to, aby tam byl dostatek té vlákniny. A pokud tady ty požadavky ten jídelníček má, tak pak už je jedno, že ty skladby, vlastně, kterých je hodně, ty skladby je pořád stejný. Ale zase na druhou stranu není možný mít jídelníček tak, že každý den budete jíst jinak. Těch potravin zase dobrých tolik není. Spousta lidí si myslí, že bude mít meníčko každý týden jiný. Tak to není. Jako vem se si to, jaký ten výběr máme omezený. Máme pár druhů masa, máme pár druhů příloh, pár druhů obilovin, pár druhů zdravých tuků a to se točí de facto pořád dokola. A různě kombinuješ. A různě to kombinuješ jenom. Ale nemůžu vymyslet, nejsem Copperfield, abych vymyslel nový druh masa, nový druh přílohy a tak dále. A nebo jsou potraviny třeba vyloženě nevhodný, který tam jako můžete si dát, někdo řekne, no tak si nám knedlík jako další přílohu. A pak jsou samozřejmě přílohy, které nejsou vhodné pro ten váš cíl a s tím je taky třeba počítat. Takže ne vše tam může být, ale rozhodně pestré to být může. Na druhou stranu, já třeba kuře z rejží zrovna miluju, takže třeba v ten tréninkový den fakt jako vyloženě přes ten den ta hlavní skladba masa je kuře z rejží, ale večer mám třeba hovězí s těstovinama, nebo střídám, že si opeču brambory ve fritéze a tak dále, protože zase ty brambory přidají další hodnotu, rejže je hladová, ale proto ji právě využívám v ten vysoký den tréninkový, protože to s ním víc. Když to bych si zaplácel bramborama nebo těstovinama nebo něčím jiným tučným, tak toho tolik nesním. Takže s nimi zase třeba počítat, že zase někdo je třeba velký jedlík, může si to dovolit a někdo má problém do sebe dostat potravu, tak tím pádem by měl šetřit ty tuky a jíst spíš libové věci a takové věci, jako jsou hladové jako rýže, než aby to. Nebo to různě kombinovat, třeba rýže s pohankou se dělá, je to skvělá věc, už jsem taky ukazoval a tak dále. Vždycky tomu samozřejmě ta pohanka nebo taky ty věci dají přidanou hodnotu, kdy to budete zdravější. Z pohledu toho výživového hlediska to bude lepší a budete zdravější, ale z pohledu ale samozřejmě, když budete zdravější, tak zase to tělo bude líp fungovat. Ale ne, není to pro každého, každý to ne dobře tráví a spíš je to samozřejmě výhodný v té dietě, kdy máme toho jídla méně a potřebujeme se zasytit. Ale jak říkám, nikdo není jedlík, takže proto se spousta kulturistů volí libový maso, jako je kuřecí, nebo treska a k tomu dávají jenom čistě rejži, protože prostě by to jinak neužrali. Neužrali by to, nechtějí si zaplácnout. Navíc jsou další věci, které tady nebudeme rozebírat, co se týče zakázaných látek, kde je žádoucí mít méně toho tuku třeba. Takže tak to prostě funguje. Proto vždycky říkám, nemůžete si brát příklad žádného profíka, protože vám neřekne to B a tak dále, ale většinou ta skladba jídel, co vidíte, tak se nemění a jí tak všichni. Někdo prostě tam přidává akorát trošku víc právě těch zdravějších věcí a někdo méně, samozřejmě je to lepší. Mít tam ryby, mít tam pohanku, mít tam vločky, mít tam tyhle věci, mít tam avokádo, mít tam nějaký olivový olej, mít tam nějaký ořechy a tak dále, tak vždycky to bude z výživového hlediska samozřejmě lepší, než když budete jíst jenom kuře z rejží. To je bez debat, ale jak říkám, ne každý jedlík. Když si dáš avokádo zaplácnete na půl dne, tak čemu ti to je, že si dal avokádo, nedoženeš ty kalorie zase. Takže takhle je třeba nad tím jídlem přemýšlet, ale vždycky by tam nějaký ty zdravotní prvky to mít mělo, aspoň v ty netréninkový dny právě se snažím tam právě dát ty zdravý tuky a tak dále, kdy toho jídla mám méně a v pohodě to užeru, ale v ty vysoký dny, kdy mám 5-6 tisíc kalorií, tak samozřejmě se snažím dávat takový hladový věci, jako je třeba rýže. Nejčastější dotaz je i na kreatin. Já vím, že jsme na to natočili milion věcí a spousta lidí se ptá, jestli můžou kreatin ženský, jestli se může v dietě, jestli se má dělat furt nasycovací fáze. Jak to máš s kreatinem? Já vím, že prostě je v intra, takže já už si ho nekupuju, protože mám taky super intra. A ty ho bereš taky jenom při tréninku? Nebo ho máš ještě si ho dáváš třeba do proteinu mimo, nebo navyšuješ si to, protože přece jenom, já osobně nevím, jak je to s váhou. Přece nemůže brát 10 gramů. 130 kilový chlap a 70 kilový kluk, tam je nějaký rozdíl? U kreatinu se nebere to, kolik vážíš. Ne? Ne. U kreatinu prostě taková optimální dávka je 5 gramů denně, 3 až 5 gramů denně a je jedno, jestli máš 60 nebo 120 kilo. Tohle bych neřešil, prostě bych bral stabilní dávku 5 gramů denně,
tak to dělám celý život a teď už dokonce pak právě jenom v tom začátku, nasycovací fáze je bullshit, to vůbec nemusíš řešit, ale prostě začneme brát kreatin 5 gramů denně a pak stejně to tělo se nasytí po určitém čase a pak stačí to využívat jenom v tréninkový den, kdy vlastně jakoby doplníš ty hladiny. To znamená, že fakt stačí v super intra to, co je, pokud jdeš tu plnou dávku, pokud bys měl poloviční dávku, tak si třeba do toho ještě hodíš 2 gramy kreatinu a je to hotovo, ale pokud cvičíš fakt 4x, 5x týdně, tak ten kreatin bohatě stačí cyklovat jenom kolem tréninku nebo v tom intra. Jenom doplníš, prostě jenom doplníš ty hladiny. Nikdy nevyčerpáš, za prvý čerpáš, že ten kreatin ještě je z potravy, to je jedna věc, ale druhá věc, ty můžeš brát stabilně 5 gramů denně celý život, neříkám, že to něco proti ničemu, ale de facto po určitým čase, když ho budeš brát, řeknu příklad třeba v horizontu 3 až 4 měsíců, tak po té době 3 až 4 měsíců de facto těch pár gramů, těch 10-15 gramů týdně vyhazuješ vniveč, protože to tělo je nasycený kreatinem a už stejně ho nějak jde pryč, ale ty stejně ho nevyužiješ jakoby pro toto, takže opravdu pak stačí jenom doplňovat během tréninku, v těch tréninkových dny a bohatě to stačí. Na druhou stranu bych řekl, že opravdu kreatin je jediný, snad jeden z mála doplňků prokázaných, který funguje. Já vím, že spousta lidí řekne, mně nefunguje. No, ale ty správně nejíš, ty správně necvičíš, jak to ti může fungovat. Jo, takže nikdy nebude nikdy fungovat bez toho, aniž by si měl správně nastavenou stravu a odcvičil tvrdě trénink, který má hlavu a patu. Až potom můžeš cítit ten rozdíl v tom kreatinu, ale samozřejmě, když si na něj zvykneš, já ho třeba beru stabilně už x let, tak pak už nepoznáš, bereš ho tam jenom prostě setrvačně, že ho tam máš, ale rozhodně benefity má, jak zdravotní, tak co se týče hypertrofie. A kdybych si měl vybrat jediný doplněk ze všech těch škály těch doplňků, mimo protein a vitamíny a minerály, tak by to byl kreatin. Mm-hmm. No, takže bych mu dal přednost před všema ostatníma doplňkama, fakt má smysl. A nebláznil bych ani s žádnou formou jinou, než je monohydrát. To je zásadní. Další takový ty mýty, spousta lidí se ptá, nestratím po něm vlasy, nezničím po něm ledviny. Teď jsem si vzpomněl, že taky jsem měl takové náznaky, tak ten mýtus ohledně ledvin a všeho samozřejmě je nesmysl. Bohužel to pramení i z vašich obvodních lékařů, který vám říká, že vám to zničí ledviny, ale vy máte pouze zvýšený kreatinin v té krvi a samozřejmě, když ho vysadíte před tím odběrem krve, doporučuji ho vysadit pár dní nebo týden ho vysadit, i co se týče silového tréninku a ten kreatinin bude normální. Ale samozřejmě, když tam půjdete po těžkém tréninku nohou, tak vám vylítne, bude vám vylítne nahoru už tak. A ještě když dáváte 5 gramů kreatinu denně stabilně x let, tak může být ten kreatinin vyšší. I když u mě to vliv nemá, což je paradox, já nikdy kreatinin nemám nad normou a to beru kreatin stabilně x let. Jo, takže zase každý je jiný v tomhle, ale proto vždycky říkám, že kreatinin není dobrý ukazatel funkce ledvin. Každý doktor by to měl vědět a měl by dělat jiný testy než jenom kreatinin, pokud je zvýšený a chce se dopídit toho, jestli ty ledviny fungují správně nebo ne. Ale jak říkám, kreatinin je zavádějící, ale může na to mít vliv, ale neznamená to, že když je zvýšený z kreatinu, že vaše funkce ledvin je špatná a že kreatin vám ty ledviny ničí. To je mýtus. Takže se ho nebojte, není to ani steroid a steroid, který přilít od někud. Je to normální legální doplněk a opravdu funkční doplněk. Takže asi tak. Nerešil bych to ani ženy muži. Ženám většinou doporučuji fakt třeba deky bere 20 gramy denně nebo kolem toho tréninku a muži 5, ale prostě 2 až 5 gramů v tréninkový den je úplně ideální a nemusíte to řešit, a monohydrát a nemusíte to řešit. Ještě k tomu v té formě bych volil asi opravdu, aby byl mikronizovaný, protože ho líp strávíte a nezatěžuje tolik žaludek. A nebo volte HCL-ko, jak je spousta lidí, kterým monohydrát dělá problém, ale stejně kvalitní forma je HCL-ko, který trošku eliminuje ty problémy žaludeční. Takže pokud by vám monohydrát dělal problém, tak zvolte HCL-ko a jste v pohodě. To má třeba promin, od prominu HCL-ko. A jinak volte normálně klasický monohydrát Creapure. Creapure máte na tom, což znamená, že je prostě mikronizovaný. Teď ještě spousta dotazů na to, jak asi možná to je způsobeno tím, že maso je teď drahý, teď stojí to samozřejmě víc peněz nás, který toho prostě sníme mraky. Zahlíd jsem u nás na info dotaz, jestli není vhodný, nebo jestli může dotyčnej nahradit kuřecí játrama. Jestli může prostě, že je drahý, že jo, to kuřecí, takže by je játra, že jsou levný, že jo. Nebo slyšel jsi o tom už? Slyšel jsem na to ptali. Už to lidi řeší? Ne, že bych jsem teďkom to slyšel a řešili to, ale už se mi na to ptali lidi.
třeba i z finančního hlediska, třeba studenti a tak dále. A i já popravdě do jídelníčku občas dávám kuřecí játra. Játra jsou skvělý zdroj bílkovin, navíc mají přidanou hodnotu, další minerály, vitamíny a právě jak jsou tučnější, tak i skvělá vstřebatelnost zároveň těch minerálů a vitaminů. Nenadarmo se říká, že vnitřnosti jsou jedna z nejlepších výživových věcí, které existují. Problém je, že to jsou čistící orgány. To znamená, ať ledviny, ať játra filtrují nečistoty z toho těla, takže není dobrý je jíst na denní bázi. Ale pokud si zpestříš jídelníček a dvakrát, občas, dvakrát týdně si místo kuřecího dáš kuřecí játra, jedině dobře. Jo, na druhou stranu, opravdu zase přidaná hodnota. Samozřejmě zase v dietním režimu, pokud zase chce, v dietním režimu, jsou tučnější, když ty kuřecí játra je třeba 5 gramů na 100 gramů, není to nic extra, tak jako v pohodě by mohly být, pokud to zase započítáš do kalorického příjmu a nejsi velký jedlík, aby si ušetřil ty kalorie, tak proč ne, takže jsou vhodný jak do diety, tak do objemu. Ale jak říkám, není to bohužel na denní bázi, takže by si je 4x denně nebo 3x denně jako klasický maso třeba, nebo někdo jí 2x denně maso. To ne, ale občas jako na ušetření a jako zpestření rozhodně vnitřnosti ano. A souhlasím, je to fakt, mají skvělý výživový hodnoty. Takže doporučuješ to, i sám to dělám. Doporučuji. Já to sám moc nedělám, protože to nemám rád. Jo, jo. Jo, takže jako já třeba, když někde já jsme... Třeba já teda jsem mě jenom jak od koho, třeba jenom od mamky. No přesně, musíte někdo připravit. To, no. Ale nebo když jsme někde na dovolené třeba a zaujmou mě jako pohledem, jo, třeba, tak si jako trošku dám, tak se trošku dám, jakoby ochutnám, no když si dáš jenom dva kousky a když jich utnají, tak se dáš. Já bych se pobil, protože ono je fakt tenkej led mezi dobrýma játrama a odpornýma, který mě kopnou a by se pobil. Ale většinou mi chutnají fakt jenom ty kuřecí, vepřový a tak dále, a hovězí mi moc nechutnají. Když taky jsem měl hovězí na grilu, který byly výborný, záleží na kuchaři fakt. Nesmí to být jak podrážka, jako musí to být, záleží na tom, kdo to připraví. Ale jeden čas jsem se taky zkoušel doma, doma osmahnout jenom na pánvi. A nebylo to špatný, ale ty kuřecí jsou taky jemňonký. Ale a popravdě já je v jídelníčku nemám, já sázím na jiné věci, jako jsou ryby, hovězí, kuřecí a tak dále. Zase co se týče jídelníčku, tak moc ty finance neřeším. Vím to, co mi chutá. Ale kdybych řešil finance jako studenti nebo dotyční v dnešní situaci, tak rozhodně není problém párkrát v týdnu to zařadit a ušetřit, ani nevznám tu cenu, jestli je fakt hodně rozdílná oproti masu, ale samozřejmě rozhodně to bylo levnější. Já teda jim jenom v mamky uho, jinak je nesmí. Pak tam mám další otázku na ryby. Aha. Hrozně často se ptají, protože každý jí treská a furt ty ryby stejný dokola. Jestli třeba bychom poradili nějaký typy na ryby, který se taky vyplatí k tomuhle tomu našemu životnímu stylu zařazovat. Protože ryb je spousty, že jo? Ale prostě fitness scéna si drží takový, co tam je. Tuňák, losos, tilápie a treska. Treska. A ty zařazuješ asi úplně to samé. Já zařazuji to samé. A nekoukáš po nějaký, že by si třeba mořskýho vlka nebo takhle nějak šáhnul po nějaký nový. No protože, jako abych řekl pravdu, já moc nejsem jakoby milovník ryb. Je fakt málo která ryba chutná, takže občas jsem zkoušel třeba halibuta, a taky nebyl špatný. Ale ve finále tresku taky jenom občas nemusím jí. Takže mě nejvíc chutná losos, proto ho jim a chci zařadit nějaký ryby. Jo, ale samozřejmě, pokud jste milovníci ryb, tak můžete zařadit úplně jakoukoliv rybu. Já jsem to chtěl říct, že stačí se podívat. Nejste přeci dneska bez internetu, dáte Google, nutriční hodnoty, candáta, kouknete, kolik má na 100 gramů bílkovin, kouknete, kolik má třeba to, nejedený, to nejoblíbenější ve fitness, ten třeba ta treska, a porovnáte si, jo, hele, ty tuky, tohle. A voj, ty ryby plus minus, co se týče bílkovin, ty ryby mají plus minus úplně stejně, tam se to liší jaká v tom, že jsou tučnější ryby a libovější ryby. Samozřejmě tučnější ryba je vhodnější z toho důvodu, že bude mít víc omega 3, než ta libová. Na druhou stranu je třeba v tom počítat, že to je víc kalorií. Takže podle toho vybírat tu rybu. Já zrovna teď jsi mi nahrál, fakt jsem měl, to je snad pár dní, minulý týden jsem volal zrovna, protože ten mi psal do jídelníčku, že má požadavek, že jí pouze hovězí, ale spíš převážně ryby. Tak jestli by ten jídelníček mohl být založený, že tam bude jenom občas hovězí, ale de facto celotejden jenom ryby. Jo, takže pak je samozřejmě žádoucí, pokud jíte jenom ryby, vybírat takový ty ryby, které je obsahují méně olova, anebo prostě tam fakt jsou nejlepší ty naše sladkovodní a tak dále, anebo ne, anebo prostě z divoký vody prostě ryby, tak samozřejmě budou výhodnější. A právě jsem mu volal a říkal jsem mu, a právě jsme řešili, a říkám, já vám nemůžu dát, protože já ani sám neznám, co říká, všechno, že dělá v rybárně, jakože má přístup k těm rybám, že je rybář. To má super.
což má super, tak jsem říkal, já vám to nemůžu dát každý den, já ani neznám kolik těch druhých ryb, takže to uděláme tak, že vám tam dám klasicky, tam, kde bude treska, tak je to libová ryba, tak vy vyberete ty libovější ryby, které máte přístup, a tam, kde bude losos, tak to znamená, že to je tušnější ryba a můžete vybírat ty tušnější ryby, jako je třeba kapr a tak dále. Takže jsme se takhle, tak jsme se domluvili a bylo to super a nejsem potom proti a rozhodně ano, ale musíte být fakt milovník ryb. Na druhou stranu bych to s těma rybama taky nepřeháněl, právě z toho důvodu, jak už jsem říkal, je tam hodně rtuti, olova. I s tím lososem, když žije jenom losos. Přesně, proto dneska, já to mám dneska už, jestli jsi viděl ten dokument o těch lososech, to dneska, že je to z farmy, ta farma znamená to, že je takhle kruh někde v oceánu a hází tam krmivo. Tak je to spousta těch, jo, je jakoby propaganda. Jo. Ale jako dneska už to asi není, to by si to musel sám ulovit někde v tom. A to samozřejmě divoká ryba bude vždycky lepší než farmy, to bez debat. To jsem chtěl naznačit, že prostě ta divoká taky asi bude stát. Stojí víc a je, není tak dobrá, tak jak, my jsme zvyklí. Třeba losos divoký mi nechutná tak jako ten farmní, je takový libovější, ale není tak mazlavý jako to, ale jak říkám, musíte být milovníci ryb a pak to není problém, ale samozřejmě divoká ryba bude vždycky lepší než farmní, takže na to koukat. A už jsem viděl i, že třeba fakt třeba i známý profík Dominic Cardone se intoxikoval olovem, že je hodně suši z tuňáka. Takže proto to říkám. Takže fakt byl furt unavený, furt jakoby říkal sakra, co mi je, krevní testy v pohodě, nebo prostě jenom protože klasicky rozrázený. Protože si nenechával zjistit přesně tak, to, tak, co tak. A nakonec zjistili, že má hodně olova v krvi a toho vlastně trávilo postupně. Jo? Takže bacha na to ty ryby, ono se říká, ryba je zdravá, ano, ale všeho moc škodí. Takže zase pozor, ale to se bavíme právě o těch mořských rybách spíš, jo, to a tak dále. Tady u nás asi. Ale myslím, pokud ty sladkovodní ryby, si myslím, že by se toho taky nebál. A u nás naše kor naše. Ale jenom chci říct, že všeho moc škodí a zase spousta lidí třeba je až moc, že zazazuje zdravých věcí a nakonec si škodí. Jo. Navíc třeba takový ty věci z plechovek a tam je další přidaný olovo. To prostě tuňák třeba z plechovky je snad to nejhorší. Protože píšu třeba, já ho dám, protože spousta lidí se mi třeba řekne, nemám čas si uvařit, můžu si dát tuňáka z plechovky. Samozřejmě to rychlovka, mi to samotnému i chutná kolikrát, že si to udělám jako rychlovku. Jo, nechce se ti něco vařit dlouho, tak uděláš špagety, tak jo, na to kydneš. Tak třeba špagety s tuňákem miluju, ale pozor, prostě ta konzerva není zase na tom, aby jsme jeli denní bázi nebo sardinky z konzervy. Se vším všeho moc škodí, když budeš jíst 20 banánů denně, tak asi to taky nebude ideální. Takže hodně to obsahuje olova, a když už to bude ten vydavat z té plechovky, tak prosím vás aspoň vždycky umělou žicí nebo umělou vidličkou a ne zase kovem. tam dřít jakoby o toto a tím tam dostanete ještě víc toho. Takže bacha na to. Proto třeba jsem vyhledával a jsou i na trhu dneska třeba tuňák, že je ve sklenici. Jo? Rozhodně lepší ve skle než tej konzervy. Takže, ale říkám, bacha na to, spousta věcí je zdravých, ale jenom při normálním příjmu a ne, když toho bereme zase víc. Ale já mám spíš ten náznak, že 80% lidí nesnáší ryby a mořské plody. Nemá je rádu, takže většinou spíš píše vyřadit ryby z jídelníčku. Češi moc jako fakt málo. Nejsme příbořský stát, nejsme to zvyklí. Málo kdo, že by fakt mohl týden jíst kus ryby. Taky jsme zvyklí jednou týden. Připravovala ti někdy, jako takhle, my jsme měli, vlastně já měl tu jakoby výjimku v tom, že jsme jeli často k dědovi a jak jsme z jihu Čech, tak tady jsou sami rybníky, takže furt tam byl nějaký kapr nebo candát. Takže jsem na to de facto zvyklý byl a candát, ale obalovaný, samozřejmě to je co jiného. Obalovaný i treska obalená třeba na Vánoce mi chutná úplně skvěle. A všechno se obalený jako řízek, jak je bomba. Takže to, ale přírodní už si to tolik nechutná, že jo, samozřejmě. Ale kdo kdy připravoval, za prvý ryby jsou drahý, za druhý u nás těžce dostupný, protože nejsme přímořský stát. Takže na to nejsme odmala zvyklí, aby jsme jeli rybu, jo, dobře, možná nějaký filé nám dávali ve škole, a většinou jsme to vraceli, nebo jsme se tomu vyhybali, protože to bylo jak hmota nějaká umělá, a nebylo to s rybou nic společného, ale obalovaný filé mi chutnalo, takže jako to, nebo prostě takový ty obalovaný rybí prsty, což nemá s rybou nic společného. Takže takhle asi nejsme na to prostě zvyklí, jo, ale a fakt málo kdo to miluje. A nebo někdy to třeba ani neochutnáte a myslíte si, že vám to nechutná, a pak to najednou výjimečně ochutnáte. Jako já třeba tady na tom Zanzibaru toho humra a nakonec mi chutnal, ale byly dva druhy a chutnal jenom jeden. Jo. Takže pak, kdybych byl v restauraci, tak se bojíte to dát, protože to je drahý, a pak řeknu, ty nakonec to nesním a bude mi to. Jo. Takže spíš takhle někde, kde vám to někdo naservíruje a vy ochutnáte a pak zjistíte,
Já blbec, že jsem to už nezařadil dávno, že mi to chutná, jo. Takže protože spousta samozřejmě těch mořských plodů vypadá hnusně pro nás. Ale když je to dobře připravený, tak je to, když je to dobře připravený, přesně, tak je to výborný. Vždycky málo kdo to doma připraví chutně a dobře, tak jako třeba někdo, nějaký šéf, kuchař v restauraci, když to připraví, naservíruje, hlavně když spojí ty chutě, ty limetky a to všeho, právě oni to umí, česneku, přesně, vole, a všeho toho dohromady, tak pak najednou čumíš, ty vole, jak ty kef, že to najednou chutná. Pak si to chci udělat doma, je to hnus. No, přesně, ale ty doma prostě vemeš lososa, dáš sůl, pepř, tymián nebo nějakou bylinku, hodíš to do fritézy a hotovo, že jo, a je chutnej, ale to nemůžeš udělat s každou rybou úplně a s mořskýma plodama kort, takže v tom je ten rozdíl. Takže ryby jo, ale všeho s mírou. Ale pokud je vyřadíte, tak bych samozřejmě, proto vždycky říkám, zvyšte ten příjem omega 3. Jo, spousta lidí, třeba já, když třeba zveřejňuju, kolik dávám tuku třeba denně v dietě, tak je to málo, ale nezapočítávám do toho třeba omega 3, kterých je další 10 gramů, jo, to spousta lidí nebere v potaz. Nebo v tom jídelníčku třeba nepočítám je tam, nedávám je tam, prostě vím, že tam mám prostě třeba 10 gramů omega navíc, beru to jako zdravý tuky, jako nutnost, který tam jsou, a prostě pak stejně snižuješ ty kalorie podle výsledků a je úplně jedno, jestli to máš přesně úplně nebo nemáš, takže takhle to je. Takže vždycky, a nebo to cykluju právě, že třeba v tréninkový den mám méně tuků, v netréninkovém mám zase víc, jo, takže ve finále vždycky jde o ten týdenní součet. Spousta lidí blázní, třeba je, to je málo tuku, to je zdravotně špatný, ale jsou tam omega 3, pak netréninkový den je tam losos a tak dále. To prostě, to vždycky, prostě, jak to chápu, že spousta lidí tomu nerozumí, takže potom říkají, že tam je třeba málo tuku, ale je třeba se nad tím trošku hloubě zamyslet. A řeknu příklad. Třeba spousta lidí si myslí, že všechno bude hormonálně fungovat, když tam budou hodně tuků a hodně bílkovin, ale sacharidy mají taky, že sacharidy. Potřebuješ všechny makroživiny. To být to úplně deficit, jiným vlastně. Jo, přesně tak, ten důvod může být jiný. Třeba ukazuje se, že třeba i sacharidy mají vliv na testosteron, mají všechno. Takže jedno bez druhého, vždycky, když to tělo bude něco strádat, tak může v tom těle samozřejmě něco nefungovat. Takže proto vždycky říkám, mějte všechny makroživiny, jak sacharidy, tak bílkoviny, ta tuky v přiměřeném množství a pak je to v pohodě. Ale zase na druhou stranu, když jste v dietě a v deficitu, tak vám z něho nezbývá, když dáte tu formu a hovno se stane, že těch pár měsíců prostě budete bez nějaký tý makroživiny trošku víc, protože prostě chcete ten výsledek, ale furt tam zařazujete prostě zdravý věci, jak by to mělo být a tím pádem to se eliminujete. Rozhodně na to budete zdravotně líp, než obézní člověk, který žere zpracovaný potraviny, vlastně, který to vůbec neřeší. Vem si, lidi to vůbec neřeší. A taky mají asi určitě deficit možná všeho, ty vole. Přesně. Takže spousta lidí řeší tyhle detaily úplný, ale neřeší to hlavní, co kde dělají chyby. Jo, takže prostě vždycky ten jídelníček, když budete v deficitu a bude to tělo strádat nějakou chvilku, tak budete na tom líp než fakt obezní člověk, který to neřeší a žere zpracovaný tuky a všechno transtuky a tak dále. A hlavně nikdo není pečlivější, nebo jsou určitě taky lidi třeba, ale víte, že já třeba tu krev fakt sleduju pravidelně. A mám to vyzkoušení a vidím to tam, i třeba ten příjem bílkovin, třeba ty vole, spousta lidí, ještě bych rád zmínil jeden mýtus, na co se lidi ptají, a to je příjem bílkovin. To je donekonečný příběh. Prostě když máš víc jak 300 gramů bílkovin nebo 300 gramů bílkovin, tak musíš sypat zákonitě. Jo, to je prostě bullshit a jinak to nestřebáš. Jinak si skurvíš ledviny, skurvíš si játra. Já to znám, to čtu v komentářích den o denně. Tohle jsem úplně, to je snad největší mýtus, který jsem úplně vyřízený, ty vole, a bude to furt kolovat. A samozřejmě já vím, že na Nutrisu a všude vás budou učit 1,5 gramu bílkovin na váhy, ale protože se učíte, jak nutričně vole, dát dohromady ležáky po operaci. Ale kurva, my jsme sportovci, siloví sportovci. Já neříkám, že to musíš. Jo, jako v pohodě ti stačí ty 2 gramy na výstavbu svalové hmoty, když máš sacharidy a tuky a máš všechno. Ale když jsi v deficitu, tak to má i sytící efekt a tak dále. Já neříkám, že 400 gramů bílkovin používáš pro to, aby si vystavil tu svalovou hmotu, ale používáš třeba v dietě větší množství bílkovin z toho důvodu, že přesně a potřebuješ se zasytit, něco sníst, co budeš jíst, vzduch. Z něčeho to přijmout musíš prostě. Takže to, a jak říkám, a pravidelně si dělám testy, nemám nikdy zvýšený kreatinin, ani ledvinový, ani jaterní testy, jaterní mírně jenom po tréninku a sleduju to x let.
x let jím strašný množství bílkovin. A věřte mi, že a sledují klienty, samozřejmě, který třeba mají vyšší příjem bílkovin, chtějí to zkusit nebo něco, ale většinou vám to nastavují třeba 2, 2,5 gramů, jasný. Protože vždycky je nejlepší vám to nastavit jako střed, než vám házet 400 gramů bílkovin. Přidat můžeš kdykoliv, podle toho, jak se budete cítit a tak dále. Ale já jsem na to zvyklý a to a vždycky, když někdo někde zveřejní třeba holka, že jí třeba 120 gramů bílkovin, tak nebo 140, tak všichni, tyhle zkus to a uvidíš, budeš se cítit líp a budeš nakonec mít lepší výsledky. Ty bílkoviny, a čím se starší, akor mě přes 40, čím si starší, tím to tělo hůř přebává ty bílkoviny a je třeba ten vyšší příjem, když dát jich víc, aby si právě pořád to tělo živilo a aby pořád mělo růst. Já to ještě doplním, spousta lidí si myslí, že to, co si spočte v kalorických tabulkách, stráví. Počítejme to, že ne všechno si tělo vezme. Takže když budeme mít něco navíc trošku, tak se vůbec nic jako nestane. Vemme si všechno, se nám to tam s tom, jak to v tom žaludku, všechno se nám to tam smíká. Ale trávíš nebo netrávíš. A trávíš, netrávíš a musíš se taky pozorovat. Ono taky je jedna věc, když ty někomu napíšeš tolik bílkovin, a on bude mít furt nafouklý břeto a nebude to řešit. Jasně. Ale pak řekne, hele, asi mi to nevyhovuje, zmíníme něco. Furt je tam nějaká debata mezi tím klientem a trenérem. A ne, že bude držet 3 měsíce hubu. A pak si jde stěžovat. Si jde třeba stěžovat. To taky jsou to takový. Úplně... A nebo to začne řešit s jiným trenérem a ten samozřejmě ho chce přetáhnout, tak řekne, jo, to je debil, pojď, nastavíme to líp a to jsou... Každý si tebe snaží vždycky pomluvit a tohle. Ale jenom chci tím říct, že přesně jakoby může, a navíc další mýtus je třeba, že třeba jsou lidi spoustu plynatý a myslí si, že třeba to je z bílkovin, ale může to být určitý druh sacharidů, naopak. Sacharidy mají víc než bílkoviny. A hlavně určitý třeba ty FODMAPs a určitý druhy těch sacharidů prostě nalímají mnohem víc. Takže je třeba brát v komplexu celý ten koncept toho jídelníčku a vždycky je to o té komunikaci a o tom trávení, jak to trávíš a pak hledat ty chyby. Ale prostě říct od boku, že holka nebo kluk berou 3 gramy bílkovin na váhu a musí zákonitě sypat, jinak to nestráví, tak to může říct opravdu jenom dement, který tomu nerozumí, nebo prostě neskušený člověk. To prostě tak je. A hlavně spousta lidí ani nezapočítá, bavíme se o zápočtu všech bílkovin i rostlinných, prostě z příloh a ze všeho. A tam vám to kurva naskáče, když máš třeba 10 gramů. To počítá nikdo. Každý si spočte protein, vajíčka, tvaroh, maso. Přesně, od voka a tak dále, takže nakonec to spočítáte, tak sami budete mít skoro ke 3 gramům a ani o tom třeba nebudete vědět. Vy si zaklepete na čelo, ty vole, já to jedu to sami. Přesně, ale já, protože rád se sebou experimentuju, tak opravdu já snesu bílkoviny v pohodě do 3,5 gramů na kilo váhy. Jo, což u mě dělá nějakých 400 gramů bílkovin, protože vážím třeba kolem 120 kilo. Ale jakmile přesáhnu nějakých 400, protože jsem samozřejmě zkoušel jít vejš tak dále a pozorovat to tělo, tak jakmile jsem přes 430 a 400, a když jsem se dostal na 450, už jsem netrávil dobře. Jo? Takže si vemte, že to tělo v pohodě zvládá 3,5 gramu na kilo váhy, co se týče diety. V objemu musí mít trošku níž, protože mám hodně sacharidů a tak dále. Takže to, ale i tak jsem se zkoušel i v objemu teď momentálně ke 400 gramů bílkovin a i když tam mám třeba 600 gramů sacharidů, ale mám tam zase málo tuku, fakt hodně málo tuku v ten vysoký den, tak trávení je naprosto v pohodě, já jsem furt hladový celý den jako čuba, je to celkem asi 5000 kalorií. Takže opravdu tohle to je individuální záležitost. A nejde prostě říct, že tohle je most, to tě zničí a krevní testy jsou úplně v lati. No, takže jak chci říct jenom, že přestaňte papouškovat tady ty mýty o bílkovinách. Bílkovina není jed, nic vám neublíží. Naopak je to jedna z nejvýhodnějších makroživin, protože má i velký vysoký termický efekt v dietě, takže zase to tělo vynaloží hodně energie na zpracování té bílkoviny, to znamená zase větší kalorický deficit, což je žádoucí a ještě vás víc zasytí. Takže se toho nebojte. A nepapouškujte tyhle ty kraviny. To je celý, co jsem chtěl říct, protože na to je taky častý dotaz. A dneska posuzuje... Jsem rád, že to zaznělo, protože... No, je to fakt častý, hodně, to je nekonečný téma. Já si myslím, že všechny 4 roky, co točíme... Přesně. A hlavní náznak toho, naserem, aby někdo posoudil někoho, jestli sype nebo ne, tak je, že buď má akné, což má tady 80% lidí a v životě nic nebrali, protože jsou v pubertě a mají rozdílné hormony. A další věc je, že je hodně bílkovin. Tak to si každý myslí, že musí něco zákonitě brát. Já nevím, kdo to ty lidi chodí, ale prostě někdo to někde řekne. Nejčastější je tohle spojení s tím, že prostě jinak bys to nestřebal. Ten steak bude v záchodě, to nestřebáš. Vy se nechceli steak. Samozřejmě, jak jsem říkal, je třeba rozlišit
střebání bílkovin a využitelnost bílkovin pro výstavbu svalové hmoty. Jak jsem říkal, samozřejmě ti kolem 2 gramů a 2,5 gramů na kilo váhy bude stačit pro tu výstavbu svalové hmoty, pokud budeš mít dostatek sacharidů a tuků. Ale my se bavíme o tom, co tělo snese a kdy je to výhodné je navýšit, a že to není jed a že ti neublíží, ale naopak to má spoustu dalších benefitů. Je spoustu studií, kdy třeba opravdu, když šli lidi přes 3 gramy v dietě, tak udrželi víc svalové hmoty, měli lepší výsledky než ty, co měli jenom 2. Takže se toho nebojte a přestaňte papouškovat tady ty věci z těch for, z těch skupin, FB skupin hlavně, kde je toho plní těch mýtů a hlavně nehříte se radama na FB skupinách. Sledujte kulturistika.com a supertrener.cz a tím se říjte. Jo. Ty jsi zaskočil, víš? Ty vole, ty jsi to vyměnil a ode mě je to všechno, já předám ještě na tvoje spolupráce. Samozřejmě, když jste chtěli dát dohromady všechny tyhle makroživiny, ty bílkoviny a tak dále, nebo se chtěli na to ptát a udělat si v tom jasno, tak supertrener.cz, Instagram, direct, mailujte, můžete objednávat rovnou na stránkách supertrener.cz. Je leden, tak kdy lépe začít? Samozřejmě můžete začít kdykoliv, ale teď to k tomu svádí. A už teď je pozdě, dneska je 6. nebo kolikátý, už jste týden promarnili, takže objednejte. A jak říkám, sledujte nás, kde máte relevantní informace a nepapouškujte kraviny z fora a sebe. Přes 300 videí máme, takže jestli něčem tápete, tak prostě stačí si to pustit. No, vyhledat. A ne psát na skupinu, kolik mám brát bílkovin. A nebo když tam někdo napíše, že bere tolik a tolik bílkovin, tak říct, ty si zničíš ledviny. Tak, já bych to dneska ukončil. Ano. V příštím díle mějte se, ahoj. Ahoj.